Ahoj, vítejte u dalšího dílu, u dalšího videa. My už jsme se rozhodli pro změnu. Zjistili jsme si, co chceme a věříme celým svým srdcem, že je to možné, že to dokážeme. Dalším takovým nástrojem, který téhle celé věci pomůže, je stanovit si záměr. Co to vlastně je záměr? Záměr je přání, modlitba. Každý tomu říká trošku jinak. Je to prosba. Každému může vyhovovat jiný název. Záměrů můžeme mít celou řadu. Můžou to být záměry jednoduché pro ten konkrétní den. Já si často stanovuji záměry opravdu i pro konkrétní věci, pro konkrétní činnosti ten den, co mě čekají. A už jsem se o tom zmínila v tom minulém videu, ať už se to týká pohodlného parkování někde, nebo toho, aby nám se nějaká věc vydařila, aby se mi to povedlo. A pak jsou tady samozřejmě záměry, které vlastně obsahují ty naše vize budoucnosti, ty naše přání, jak bychom chtěli žít, co bychom chtěli v životě dokázat, kam bychom chtěli směřovat. Ještě k tomu bych vám chtěla říct, že ta doba současná je opravdu velice, velice rychlá, rychle se manifestuje to, co si přejeme, a tak si trošku dávejte pozor na to, kam míří vaše pozornost, protože tím směrem jde i energie. A pokud si celý den říkám, a co mě zase zítra čeká, to zas bude den a zas nadspanej vlak, nebo takovýhle nějaký vysílám představy, tam míří i moje energie a s největší pravděpodobností ráno nastoupím do úplně nadspaného vlaku a nebudu se tam cítit dobře. Takže buďte trošku opatrní na to, co si přejete, na to, kam tu svoji energii posíláte. No a teď vlastně už můžeme jít na tu konkrétní techniku, jak to funguje. Mně asi se úplně nejlíp záměruje, když jsem trochu v klidu. Jde to samozřejmě i když je ten den hektičtější, stačí se opravdu najít pro sebe nějakou krátkou chviličku. Někdo může vysílat své záměry třeba ráno u ranního cvičení, u jógy, taky to jde krásně ve sprše o samotě. A chce to teda opravdu chvilinku samoty a sklidnit. A já opravdu se zhluboka nadechnu, sklidním trošku mysl, zavřu si oči a dotknu se v mysli svého srdce. Někomu by mohlo pomoci to udělat i ve skutečnosti, opravdu se pak ta mysl zaměří na srdce, tam, kde se teda dotýkám, takže můžu opravdu si dát ruku na srdce, dotknout se a potom teda vyslovím polohlasem nebo nahlas svoje přání. Je to, co chci třeba dosáhnout, nebo říkám ráno něco konkrétního pro ten den. Důležitější věci, důležitější záměry se třeba ve mně opravdu krystalizují nějakou dobu, nechávám si ty myšlenky usadit a záměr můžu, když nejsem spokojená, postupně i měnit, nebo třeba pak mi docházejí dodatečně nějaké věci, takže opravdu záměr můžu i pozměnit, změnit ho úplně, něco dodat, to problém není a záleží opravdu jenom na vás, jak se k tomu postavíte, jak se s tadyhle tou technikou zžijete. Není to opravdu nic složitého, takže já když vám to předvedu na úplně jednoduchý ukázce, takže si nadechnu, vydechnu, zavřu oči, sklidní mysl, dotknu se svého srdce. A vysílám si záměr, abyste v tomhle videu našli něco pro vás srozumitelného, uchopitelného. Abyste se naučili přesně to, co potřebujete. A mě to přináší radost, baví mě to. A
pokud se alespoň jeden člověk z tady toho videa naučí, jak si správně pokládat záměr, tak budu spokojená. Děkuji. Tak, jednoduchý. Pokud jsou to věci, které opravdu obsahují nějaký záměr vyšší, abych tak řekla, je dobré si tam nedávat, jak se splní tohleto přání. Vesmír má tisíc a jednu možnost, jak vám poslat to, co chcete do života, a tím, že si tam stanovíte jak, tím vlastně zúžíte ty možnosti na minimum. A určitě se vám v životě už leckdy stalo a znáte to ze svých životů, že se někdy stane něco, co nečekáte, třeba jste si to i přáli a stalo se to úplně jinak, než jste tušili, než byste si vůbec dokázali vymyslet, a to je přesně ono. Takže vysílejte si svoje přání, nedávejte si tam, jak se to přání má splnit, a já si myslím, že takhle to bude úplně perfektní, v pořádku. Když ještě bych dodala, že když si něco přeju, když vysílám svůj záměr, tak třeba na konci si i uvědomím, co jsem ochotná jakoby za to dát. Není to, že bych musela něčím platit, to určitě ne. Tahle technika je v podstatě jenom to, že se vzdám očekávání, nechám to prostě plynout. Vzdám se třeba ega hodnocení, nebo k tomu vyšlu tu svoji víru, že věřím v naplnění tohohle přání a je mi úplně jedno, jakým způsobem se stane. No a tohle přání pustím, vyšlu ho vesmíru, světu, a můžu ho nechat být, a to je to nejlepší, co můžu udělat. Není potřeba už vlastně nad tím nějak přemýšlet, není potřeba to hlídat, jakmile je to vysloveno, může se to dít. Takže tohle je záměr, tohle je přání, tohle je pro někoho modlitba. Vyslat přání, nechat všechny dveře otevřený a vlastně můžete se jenom těšit na to, jakým způsobem vám do života přijde to, co jste si přáli, co jste chtěli, co byste rádi žili. A já vám popřeju krásný den v lehkosti, hravosti, ve spokojenosti, a pokud chcete přečíst i článek tady k tomu videu, je to na mém blogu na stránkách www.stepankaveselá.cz, a samozřejmě, pokud máte dotazy, pište, ráda si přečtu. Mějte se krásně a budu se těšit u příštího videa.